tady máme další vůz, prakticky, dá se říct, nepoužitý, poslední vyrobený model. Závodem Rally Košice, který se startuje za 14 dní, sympatická postu, tady ten Škoda.
Křip a Přemyslav Mazur. Třetí nejrychlejší posádka šestého ročníku Dirt Punk Rally startovali letos v České republice dvakrát na Rally Sprintu Kopenhagen. Patřilo druhé místo absolutně, Barum Rally nedokončili po havárii. Možná, že porozumíte za chviličku až potom šampaňském za třetí místo absolutně. Přestože tady nebudují v rámci sprintového mistrovství, tak dostávají poháry a šampaňské za třetí místo absolutně. Polská posádka Grzegorz Krzyp a Przemysław Mazur, Škoda Fabia S2000. První ostrý start s tímto vozem specifikace S2000. A protože vím, že Grzegorz první ostrý start se Škodou Fabia S2000, jak jste slyšeli,